Vydat video, když to řekneme, ne, vydat mi video za půl roku, ano. Ty mi rozumíš, chlapče. Toho obličeje, toho Drakea by to chtělo prostě tvůj obličej. Přesně tak. Left 4 Dead je mrtko. Nebo Patriku Patriku Starter Pack, takže Corrupted Files. Co je? Ach jo, tak to ne. Drakea schodil CSku na plochu, to znamená, že to bez... Co ještě? Prostě takový to Davide. Co? Davide nedělej. No přesně tak. Přesně tak. Ty jsi toxický zase, to je strašný. Přesně tak. To říká Patrik. Držubu mrtko. Na mojí baždě, ty jsi tak... To je takový toxický hovna, hoši. Ne, ty jste brát příklad, ten prostě chlastá jako největší alkoholik, kouří, seru na tu školu. Je to hotový příklad, je to budoucnost naší generace, Ukrajina dělá své divy. Pasil? Prosím. Ne. Pasil? Ne, prosím, David ho potkává, že jo? A proč to dělá? Protože na zahradě. Ty ho má rád, já nevím. Kdyby neměl rád Vasila? Já třeba. Jo, Ukrajina for the win. Vyšlí do prdele. Říká David. Já bych tomu říkal Sovětský svaz, prostě univerzální, žádná Ukrajina neexistuje. Já říkám, že ji anexujeme. ...26 vyhraných kompetů, pěkný Patrik. David 25. Ty jsi zradil Davida, vyhrál jsem jí kompet bez lidí. O, hrajeme Inferno, hoši. Yes! Yes! Já jsem strašně dlouho nehrál Inferno za CTčka. To vyhrajeme, hoši. Já jsem taky, já se zatím stojím, to vyhrajeme. Je z vás špatný. Buď sticha. To netuším. Ty jsi ho zabil krz mě. Já jsem ho penetroval. No, krz mě. Oh, Blíku, kde jsi zmrdil? Penetruj mě. To je nejlepší postupnost, tyvo, Davide, penetruj mě. Já jsem špatný, protože, no dobrý, v pohodě. Hej, hrajeme, proč náma je bůh osocializovaný. Hej, co jsi přijel, přátel? Už mám nejhorší, jo, protože jsi stejný. Davide! Ano! Hele na to tuk sedo. Mhm. Ten skin, kámo, tuk. Hele na to tuk? Jo, ty máš... Easy! Penetroval jsem Patrika. Easy! Jej! Adrok! Jak bych koupil smoke. Kámo, já jsem z toho byl tak odvařený, že jsem koupil smoke. Jak byla moje rusky druk. Ty proč? Pomoc! Pošujeme, tovaryši! Za rodinu! Nechtěl střelit do řití? Penetruj mě, Davide! Socialismus to zabíjí. Tak hlavně nikdo nezabije jeho. Penetrace, hoši. Musíme penetrovat obranu. Proč jsem opustil zbraň? Proč si opustil zbraň? Asi jdeme, ne? Já jdu přes F-ku, prtně, jo. Jau! On jde ze zad, kámo. Mit. Jeden na midu, Patriku, běž to plantnout, ale. Já běžím. Já mám běž rychlejc. Výbuší na hráče, co to boj, ještě že ta. Já jsem nejhorší, super, mi to jde, a baví mě. Jde ti
shortu. A ze zhora skočí. Jo! Záda. Prosím. Danieli. Na to, že jsi Silver Elite, to nějak moc nejde. Já bych tohleto neřešil. Jako je nahoře. To, ona zabil dva ve stejnou vteřinu. Když on ten zápek, ten jeden zápek, co zabil ho, tak jak byl za rohem. To bylo tak, legitimní. Ale trefil jsem ho prej, což špatný kolo, mám jeden díl. Oh, socialismu to vyhrál, díli. Moje víra roste. Nechci si to vypod, sam někde byl dropnut. Ne, to je pro gay. Nice. To bylo nejvíc spontánní, co mohlo být, ale dobře. Nice. Nice. Nice, my boy. To je rape ještě. Such a nice, my children. Já už jsem se zlomil nohy. Tak Rick, no. No tak jsme v prdeli. Zabil nám boha. Jdou zleva. Ty jako neslyšíš. Jdou ze šortu, no. Ten aim, Dane? Prostě. Držu bo. Jo, kámo, zabij ten, vole. Jak tam skočil, ty vole. Easy, kámo, ne. Jestli tam volkujete. Volkujeme, protože jsme silný nezávislý ženštiny. Nevím, kam spěcháte, mám bombu, takže. No tak jí běž pletnout, ne? Poše, kuky tam nevšimnul. Hej, váže, si ho nikdo nevšimnul. Hej, jsou tu. Já mohl. Teď tam se... Který z vás skrtinu to na tý sajdě a nevšimnul si. Já po je střílim, aby to být. Kámo, vím, jak defuzuj tu bombu. Nebuď toxický, Danieli. Co? Ne, asi. Jaký toxický, Danieli, co se děje? Já mám úplně super nápad. To je Willík, co tady chodí. Já vím. Je to kreténi, ty hey, lul, easy. Já nevím, jestli moc easy, ty. Já bych tam nelez, že vím přesně, kde ho zabil, ty ve. Já mám slepici. Dobrý, jdeme, hráš? Můžeš ho zabít, Patriku. Říká Dan, co udělal úplný hovno, ale dobře. To obchází čura. Tam pojď dozad, no. Počkejte, já ho tady vtěl nepočekám. Jde nám. Mrtvej. Rip. Rip in peace, boy. Heme slepič, ne kámo. Ty taky. Mě se ryby zahraje bez si a oba dva se otočili. Ne. Vlastní těle. Dobře ti tak zmrdí. Já bych teda sedl na ten skuter a odjel jim. Výborně, Patriku. Ty jsi pokusil o to samý, tak zmrdí. Jde ti zleva, Davide. Výborně. Easy, ne, kam už to ne... Leo senpai. To senpai byl ty smí. Já mu ne. Ne. Jo. Ne. To je to sakra. Ty jsi tak kre... I go where I be. Davide apartní. Oh, ni kur. Привет, что привет. Ты хочешь, пиздец, блядь? Что ты ужика? Ты что хочешь? Ну пиздец. Честно так. У тебя кроссфайр. И то бэмчиков вообще. Че я пи? Já už nejdu. Já mám to Ačko, nebo mít, bacha. Jo, tam střílí tím negevem. Animáci.
ten dostal rekta, ty vole. Gambo, bejdou přes Spartada. Hej, proč střílej na spawnu, ty vole? Ne. Ty kret. Ale jako dobrá taktika. Daníku, neposer to jako vždycky, prosím. Právě si do... Sedm dní se nebude moc účastnit konference. Tak to pomrtě... Když je Karl Marx dostal prase, to se k němu hodí. Wow. All right, I gotta leave, okay? John, we just started, come on, man. Listen, there's a lot to see in this life. Not wasting it here. So tonight we losing this fight. Oh, hell, so tonight is-